Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího partu ze hry Rust. Dneska je to part 9. A dneska je tu se mnou Dogstack. Ahoj. A my teď jdeme jakože raidit, protože mám nějaký C4 a sice ne moc, ale protože teď jakože jsem jich měl 30, ale to se stalo, to taky nechápu. A každopádně my jdeme teda raidit, no tak se do toho dáme, tak pojď. No. Ktoré to ideš? Tady po něm. Takhle hezky to dáme. Nevím, jestli něco najdem, nějaký barák. Koukali jsme, ale všecko bylo vyrejdený poblíž, takže... Tuto bol napravo jeden, čo sme išli k toho typka, čo sme naháňali. Jo, no tak běž, já půjdu za tebou. Sa mi zdá, že tam, ktorý ti vidíš toho žebráka, homosexuála, už ma ide znásilniť. Kde byl ten barák? Musíme jít pohromadě takhle. Tuto bol niekde. Neviem, sa mi to seká. Teď tady je hodně hráčů. To bolo niekde, tu hneď napravo sa mi zdá, počkaj. Byl takový malej. Tu je, toto je on. Velký, jo, ten může za mnou. Pojď do těch skal, pojď přes skály, pojď tudy za mnou. No, přesně tudy. Počkaj, že tam niekto není. Skálky na ně. No, máš, jo. Niekoho nevidím. Aj tak by nás už počul, čo sme tu strieľali. On je taky trochu raidlej, pojď se tam kouknout k němu. No jasné. Než mňa zabijú, ja mám ešte vyššie než veci než ty. Jo, dobrý, není raidlej. Teraz niekto z okna kukuk. Tak jo. No ukáž to, nič. Počkaj. Který? Tu nič nevidím. Tiež nič. Asi by to chcelo schody hore, nie? Tam bude mať podľa mňa toho vyššie. Tady to. A niekto bol na nextu teraz. A je to raidle. Nie, iba prvé dve. Toto ne, tady je něco. Dívam sa. Toto sú tie schody hore. Tuto vidím šuter, či čo to tam je, hej, šuter. Neviem, oni majú... To je blbý. Chcelo by to... Niečo menšie by to chcelo. Keď máme tých 34, tak aj hej, ale... No už je nemáme, že jo. No nič. Máš nejaký druhý, čo si to chcel? No on byl ještě jeden tady, ano, tak uvidíme, tak když tak ještě zafajtíme, další blk. Tuto by sme mohli postavať schody hore. Jo, no tak to zkus. Ja nemám ani šupa dreva. Tak já taky ne. To je jedno, jdeme dál. Poj. Kam ideš na veľkrát? No, ne, to tam vidíš, ne? Ja som tam pri tých schodoch, no hneď pred chodom, kade sme prišli hneď prvýkrát. Ty vidíš mě na té skále? Nevidím. Skáčem, ja to nevidím. Idem dobre? Já nevím, kde jsi, že jo, kam jdeš. Tam pred tým chodom hneď ako prvýkrát, čo sme boli. Jo, tamhle jsi, no tak pojď tady. Kde? Tam? Tam. No pojď rovně. No tady seš, tady, vidíš mě? O, nie je. Tu, otoč se, ne, otoč se. Tady. Je tam? No, super. Čekej, to pojď. Já nevím, kam vůbec, to bych chtěl aspoň fight, teď žádný nepotkám. Poďme na nextu, tam bude kus mal, tam bude isto niekto. Takovou dálku zase, že jo, to celý park budem běhat jenom. Ale to môžeš... Skús to zrýchliť, či jak sa to
No vieš čo. No ale tak já bych šel nejraději někam raidit, nějaký barák, do říky. Seklo mi to. Tak jsou tady nějaké fighty. Počuješ niečo? Jo, jak prase. Pojď? Tuto? Na nextu? Ne, tady, no na nextu, no. Pojď do skal. Poďme do tých skal, no. Skúsime to z boltku odpáliť. Pojď tudy. A keď som s ňu nestrelal, už ani nepamätám. No, tady to asi neprejdeme. Aba prejdeš. Musíš ultra rapid parkour a neprejdeš. No počkaj, som si zlomal paprče. Pozor, aby ma nikto nezabil, lebo sa rekonectnú. Tak kde sú? Dole tam ležím po tú skalu. To zapojil. No, lebo som si paprče zlomil. Tak dělej, daj to lípa. Ide, len internet mám. Ide to pomalšie, lebo mám starý internet. Dobre, som tu. No pôjdem. Ideš? Kde jsou? Počkej, jakože k našemu baráku. Idem, už ho vidím. Strechu. Vidíš mě? Ja som, hej, vidím. Bežíš ku baráku, nie? Jo, já se koukám, kde to střílejí. Skúsim vyskočiť na tú skalu a odtiaľ sa pozrieť. Pozor, aby zozadu. To je tam dole někde, víš. Poznám. Vytáhnem boubku, no. Jen tam sa mi niečo zablízkuje. Kde? Tuto, ako je, no, taktok. Tá barikáda bola na tom chujovskom. Já je potřebuji najít. Kde jsou? A tu je jeden cigáň. Jdeme fajtí. Hit. Mŕtvý, už je po ňom. Dobře. Co měl? Neviem, ale to bol iba kloťak. A druhý beží. Hore je na lúke. Hit. No. Hit. Luka, čekej. On je za tým stromom. Tak. Dojde medveď. Vieš, kde si? Jo. Tuto za tým stromom bežal. Tento tu strieľal, čo mal. Ty kokos, tam mal dreva, to si zoberiem. Zober tieto lekárničky, lebo ja ich mám veľa. Toto, čo vyhazujem. Ty kokos, ty si mal dreva, chlapec. Dobre, mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 takov dreva, to už mi stačí aj na chalupu. Kde je tam ten, kam zdrhnul? Tuto on bežal za ten... Á, vystrčuje sa. Bacháme ten vlk. Ide po mne? Jo. Ja ho nepočujem. Kde? On to žije? Stop. Tamhle. Za tým stromom on si kúpil, dal nejaký kit, lebo mal kevlarov. A dostal jednu šupu voltkou. Chudák. A ja idem na ňom. Terem na debila. Hit. Edla. Zmrt. Čo mám škvorku? Ja som mne došli náboje. Zabiješ to? Kokos to sa hýbe jak... Zabil som ho. Jak pavúk sa to trepalo. Je dole. Nedošli náboje do brokovnice. Tak som ho nemohol zabiť. Beru tohle, zbytek si ne. Mám To je všetko, čo tu bolo? Ako si málo ich tu je. Ako? Vem si jeho věci tady. Veď ja som plný, aj tak má drevo? Má, aha. Nemá. Ja hľadám iba drevo. Tak jo, aspoň taký fight, no. Tak jako já si myslím, že zatím z tohohle partu to bylo všecko, takový hledání. A u 10. se máte na co těšit, protože to bude fakt raid, ještě na těžíme nějaký C4, jakože vy to, ale naháč před barákem a tak. Tak se zatím těšte. A ještě tady to možná dám. Vidím ho. Dobre, ja začnem ťažiť drevo a ty chodí ho zabiť. Dori, čo ti šibe? Kde? Medveď, jeden vymret. Čo ti šibe? Zabil ťa? Tak běž ku mne. No tak běž. Dělej. A my se s váma loučíme a čau. Ty kokos. Si to mal